jaká je třetí výsledky. Pardon, pardon, neslyšel jsem. Aspoň že se syn směje. Některý jsou náročnější. Druhé místo Stanislav Firtlo. Přátelé, mimo jiné, tady ten pán bude organizovat náš závod na Slovensku, takže pak, když chcete něco, tak na něj. A my to dáme všechno na web, ale doufejme, že pan Stanislav všechno dáme do konce a že se sejde ven. Když se neoběsím, tak ano. Když tak po závodě, po závodě. A vítězil David Černý.